Zdravím, vážení. Neustále dostávám dotazy, proč kritizuju Skandy Vibrusy. No, mně to přijde docela úsměvné, protože tolika videí, 650 videí a pořád nic. Pořád? Vážně? Vždyť je to tak jednoduché. Prostě základy geometrie, základní škola, řezivo z nože. První otázka. Potřebujete nůž? Drzí, že? Jdete na hory. Co tam budete dělat na těch horách? Sportovat? Potřebujete nůž? Dělám si prdel. Jasně. Jste zavření někde ve městě, chcete vypadnout ven a chcete mít aspoň chvilku drobnou iluzi, že nejste ve stresu, že si uděláte bušta. Super. Takže máme plán. Pojedu do lesa, upeču si bušta. Pravděpodobně nebudete dělat grilovací party a nebudete si lovit někde jelena. To může pár vyvolených s loveckým lístkem. Vy ostatní si můžete opést bušta. Protože v tom zbytku vám všechno ostatní lesní zákon zakazuje. Takže prvotně, našli jste si přiměřeně místo, kde můžete vůbec toho bušta opéct. Máte sebou kus něčeho, chleba, toho bušta. Fajn, super. Takže potřebujete klacík. Pravděpodobně klacík. Výborně. Takže na klacík potřebujete skandibrus, protože opravdu tesařské skandibrusy jsou pro tesaře na strouhání klacíku, které mlátí do lodí. Já jsem si ta videa našel. Skandinávci v podstatě velmi geniálně udělali nožík, který jim práci slouží výborně a nemusí používat místo toho dláto. V podstatě je to ekvivalent dláta, proto jsou obě strany rovné a ten tesář si s tím přiměřeně upravuje klacík. Dobře. Teďkom teda jsme u toho ohně. Dobrý, stylově, taky jsem u ohně. Aby ta iluze byla dokonalá, iluze je správné slovo, 100 metrů nade mnou jsou panáky. Tady mám řeku Morávku, je tu krásně, ale jinak tohle je všechno faleš a přetvářka, jako všechno, co do vás hustí všechna videa. Tak já vám to aspoň řeknu. Prostě jsem tady na okraji vesnice a v rámci iluze jsem udělal trošku prostředí pro povídání tady o těch nožích. Takže přijeli jste teda někam, kde si můžete udělat oheň, nějaký třeba, a máte toho bušta. Takže, co je prioritou? Je prioritou strouhat klacík anebo krájet potravinu? Tuhle otázku si musíte dát sami. Já tvrdím, že 90% činností s nožem je úprava potravin a s bídou 10% je strouhání nějakých klacíků a štípání dřívek a podobných nesmyslů. Samozřejmě jsou bushcraftové kurzy, kde vás vlastně obchodníci učí, že ten nůž potřebujete, že potřebujete zrovna jejich produkt a kompletně jejich vybavení a tím pádem vás vybaví, protože jedině z prodaného kusu obchodník bohatne. Tak jednoduché to je. Není pravdou, že obchodníci prodávají to, co výrobci vyrobili. To je zavádějící. Skandy výbrusy tady jsou z postaletí, ale nesloužily na bushcraft. Prostě jak jsem znova řekl, sloužilo to na účely ryze pracovní. Ryze pracovní nůž je tady ten Hultaforce, i s tou záštítkou, tak tohle je krátký skandy, poměrně slušně masivní. Tohle to funguje, na klacíky, paráda. Super. Na to nakrojení bušta vám to taky stačit bude. Ne, že ne. Otázka zní, jak moc chcete krájet nějaké jiné potraviny než toho bušta. To je poměrně dost zásadní. Proto velmi dobrým kompromisem je Mora Kanzbol, která dohromady kombinuje polovinu kuchyňák a druhá polovina
tesařské skandy. To znamená, že tady ustrouháte klacík a tady vpředu si ukrojíte třeba toho, ten chleba. Jo, ten zbytek se nějak užužlá, takže tahle ta část je prostě řezivá, velmi povedená věc. Pokud chcete řezat, doopravdy řezat, tak se těžko obchází obyčejný klín. Tohle je ruská finka od firmy Kizliar a ekvivalent současný Victorinox, já mu říkám rád, bushcraftový kuchyňák. Za mě super nůž, pokud nejste nadšenci do vyřezávání. Tohle je vynikající nůž na potraviny. Když budete chtít vyřezávat, potřebujete nožík stejně nějaký malinký. To jsem si dělal sobě. Ještě to je schválně s ergonomií, aby mi to sedělo do ruky naopak. Takže tohle mám jako nožík takový řezací. Budiš. Když byste chtěli fakt klasiku, tak tady mám super krásný nůž od pana Rosselliho. Ale zase, tohle je nožík, který už spíš zvládne lovecké činnosti, protože na ty klacíky už ten brus je relativně jedovatý, takže bych asi nedoporučil. No ale třeba tady u firmy Helle, tak tady je takové to typické krátké skandy, které prostě někteří lidé chtějí, budiž vám přáno, co jste si koupili, to používejte, protože pořád stačí a platí staré dobré, že nejlepší nůž je ten, který mám u sebe. Takže u těch skandy, obzvláště u té příšernosti Garberg, kde samozřejmě se to zaštítilo slavným jménem slavného prostě učitele a blablabla, tohle je normální obchodní taktika, takže je vytvořený nůž, který je předimenzovaný a je tak předimenzovaný, že vůbec neřeže a proto mi ho posíláte, ať vám z toho dělám konvex, podobně jako jsem konvex udělal tady z toho bushcraft nože, který v základu je hrozný, ale tím, že mu zakulatím hrany a udělám tady z toho konvex do ostra, tak se z toho stal zázrakem úplně bomba nůž. Teď je parádní. Napustil jsem ho, má obrovskou ručku, takže to je takový můj osobní tip na dobrou uhlíkovku. Parádní kudla, klidně, ale chce to na tuning ke mně. No a jinak z klasických nožů pořád musíte sami se rozhodnout, co preferujete. Jestli chystat potraviny, v tom případě Victorinox, anebo hledáte furt nějaký ten univerzál. A ty univerzály jsou pořád o tom, že buď to bude dobře řezat klacíky a blbě potraviny, anebo naopak. A nebo hold zvolíte ten kompromis Tomorrow Comes Ball, může být. Tyhle videa už jsem točil, mně to právě přijde úsměvné, že řešíme úplnou hloupost, protože to užití, to je ve vaší hlavě. Vaše hlava určuje, jakým způsobem ten nástroj použijete. A když je hlava blbá, no tak trpí celé tělo. To už říkal kdysi můj pan učitel. No, a tak je to úplně se vším. Prostě vaši zručnost nebo nešikovnost, tu můžete ovlivnit pravidelným tréninkem. Úplně stejně, jako se trénuje ve sportu, tak používáním nástroje se i z lajka můžete stát prostě zkušenými uživateli, bushcraftery. Prostě naučíte se to jako jinou dovednost. Nic složitého to není, jsou to jenom blbé nože. Takže potom takové ty úhly, které tam budou, časem přijdete sami na to, která ta metoda trávení volného času, a teď to říkám schválně, trávení volného času, protože to je váš čas, kdy nejste v práci a nějakým způsobem si chcete užít den. No a teď je na vás, jestli si ho užijete tím, že budete sportovat, nebo se budete někde toulat po lese, a nebo se to zvrhne jenom na přípravu žrádla. I takové lidi znám, a ne že ne. No a teď komu toho žrádla v zápětí zjistíte, že vám nejlíp řeže starý Mikov Brigant, který je prostě normálně velký klín, a pak se strašně bavím, protože nože za spousty tisíc, včetně mě, těch nožů mám opravdu doma hodně. Pro radost, pro zkoumání ergonomii, protože co nemám doma a co jsem si neosahal, nemůžu tvrdit,
že bych věděl, jaké to je, takže moje touha byla mít všeobecný přehled o tom, jaké ty nože jsou, jak mají velké rukojeti, jak mají zpracované ostří, jakost kalení, prostě všechno dohromady tvoří nástroj. Takže z toho jsem nějakým způsobem potom dělal závěry a teď už jenom komentuju to, co po 40 letech profesně v profesi brusič nožů, dá se říct, že mi to provází celý můj profesní život, i když dopoledne se živím v továrně jako nástrojář a něco podobného, obráběč a tak, ale prostě hold, celý můj profesní život se motám kolem ostření a výroby nožů. Někteří mě možná znáte jako nožíře, někteří ne. To je celkem už jedno, protože vyrábět už nechci. A teď už se chci vyjadřovat jenom k tomu, co eventuálně koupit, anebo jak si to potom doma naostřit. A když je nejhůř, tak to poslat ke mně a já už s tím něco udělám. Ještě se nestalo, abych si nevěděl nějakým způsobem rady. Takže rozhodujte se sami za sebe, nedávejte moc na to, co vám říkají kamarádi, prostě pomalu a v klidu zjišťujte sami, co vám v tom životě dělá radost, protože všichni v podstatě chceme odpoledne zažít aspoň trošku nějakou formu radosti. Takže mějme hezký den, včetně mě, abych taky nebyl furt jenom zavřený prostě v dílně u brusky. A i já chci vypadnout do toho lesa a nějak prožít pěkný den. Takže budiž nám přáno, hezký den.